Zdravím všechny motorkáře. Tak tahle ta CB 650, kterou jsem zkoušel letos tak nějak laxně prodat, protože si myslím, že mít doma 3 motorky je trošku zhýralost, tak se neprodala. Sice pár zájemců bylo, ale nakonec toho nějak sešlo. Ale já jsem asi ve finále rád, protože jí kuchnu. Až uhodí zima a přestane se jezdit, tak jí kuchnu a mrknu se tomu trošku na střeva. Takže koho zajímá vrtání se v mašinách, myslím si, že každýho, kdo má motorku, by to aspoň trochu zajímat mohlo, tak určitě tady na YouTube dám i nějaký videa z toho, jak to vypadá vevnitř, jak co tam funguje, po případě co je špatně, protože tahle ta motorka je z příští roky bude 40 let, takže samozřejmě má svý mouchy. Sice když jede, tak jede jako pilka, jede krásně, ale co mi říkali kámoši, tak ze 3. Wayfuku, ze 3. válce, tady se to krásně pozná, protože to je Wayfuk 4x4, tak ze 3. válce to přitom, když se to trošku oslí, tak to čadí. To je jedna věc. Druhá věc je, tady jsem sice přetěsnil trošku ten motor silikonem dočasně, už mám koupený nový těsnění, ale tady z toho prosakuje volej. Tady v těch místech. A potom tady pod víkem ventilů, tak tam někteří z těch předchozích majitelů strhli závěty v hliníku, takže budu muset schrastit helikoil a vyřezat tam nový závěty, protože to si myslím, že je taky jeden z důvodů, proč to netěsní. Že tady to asi na 2 šroubech pořádně nedrží. Další věc je, že když se ta motorka nastartuje, tak tady v tom prostoru spojky něco tak nějak podezřele rachtá. Což údajně dělají všechny tyhle ty motorky, ale mně se ten zvuk prostě moc nelíbí, zvlášť je to slyšet při volnoběžných otáčkách. Když se jede, tak je to úplně v klidu. Ale i se budu muset podívat trošku na spojku, protože ta taky už bude asi trochu vojetá. Sice zabírá, neprokluzuje, ale mám takový podezření, že asi to lanko už bude úplně v hajzlu. Karburátory ty nechám bejt, protože ty jsem čistil ultrazvukem, synchronizoval, seřizoval, ty jsou prostě v lati. Aspoň doufám. Ale 100% se budu muset mrknout na ten 3. válec, což samozřejmě znamená to rozebrat celý a podívat se zrovna na všechno. Podívat se na spojku, řadí skvěle. A potom jeden takový neduch, který se teda dneska neprojevil, je, že když to stojí třeba přes noc, tak to strašně blbě startuje. Musel jsem používat startovací sprej. Což dneska teda jsem zkusil povolit tady ten štelovák plynu na minimum, když jsem startoval a chytla na první cvanknutí. Takže bych řekl, že ta směs při tom startu byla prostě taková nějaká podivná. Nedokážu ani říct, jestli byla chudá nebo bohatá, protože když se tam stříkne startovací sprej, tak se samozřejmě ta směs obohatí, ale tuhle tím ubráním plynu se zase ochudí, takže i když vlastně ne, taky se obohatí, takže asi bude něco s těma volnoběžnýma tryskama, trošku je bude potřeba pošolíchat taky, ale to udělám všecko až potom, co se ten motor zase vrátí zpátky do rámu. Na zbytek se vykašlu, ten rám vypadá dobře, nebudu to rozhodně renovovat jako to CX500. Tady u té motorky mi jde hlavně o to, aby prostě vrčela a vrněla jako koťátko, protože zvuk tady toho čtyřválce je opravdu nádherný. Já to zkusím schválně nastartovat. Jestli tam bude slyšet to cvakání. Teďko to moc slyšet není. No uvidíme. Každopádně
Zimní projekt se o sebe přihlásil sám. Prostě ji kuchnu, když ji nikdo nechtěl. A podíváme se i na střeva. Kdo bude mít zájem, tak podíváme se na společně. Takže tak, tolik, co se chystá na zimu, už se jezdit nebude. Já se teda samozřejmě na Africe budu snažit jezdit v zimě v létě, ale určitě budou nějaký víkendy, kdy se prostě jezdit nebude. Tak zkusím natočit nějaký workshop videa na téma CB650 vzduchem chlazený motor. Tenhle ten motor očekávám, že snad bude o dost jednodušší, než byl ten motor na CX500. Koho by to úplně čistě náhodou zajímalo, tak někde úplně na začátku jsou videa z renovace té CX500. Ten CX500 motor je vodou chlazený, tohle je vzducháč, takže tady opravdu akorát vykuchám motor, vypustím volej a vrhnu se do toho. Tak mi držte palce a koho to zajímá, tak sledujte workshop videa. Čau a pamatujte, že život je vždycky lepší, když se jezdí.